Třaskavé derby mělo do hru u disciplinárky. Za nechutné scény ve šlágru 9. kola Fortuna ligy mezi Slaví a Spartou padly tresty. Jan Bořil, který řádil jako černá ruka a postrkoval se s Lukášem Hraslínem a Ladislavem Krejčím, si nezahraje 4 zápasy. Poloviční distance dostal kapitán Sparty, ten proto zmešká pohárový duel s Líšní a šlágr z Plzní. Zatímco Spartané verdikt v celku přijali, to slávisté nesouhlasí. Proti tomuto rozhodnutí se odvoláme. Považujeme to rozhodnutí vzhledem k předloženým podkladům komisi za neadekvátní, především z toho důvodu, že dle těch záznamů dostupných Jan Bořil tu situaci na konci utkání nevyprovokoval. A myslíme si, že pokud komise přistoupila k takovému trestu u našeho hráče, tak měla ke stejnému trestu přistoupit ke všem hráčům, kteří v tom konfliktu byli zapojeni. My jsme se v první řadě snažili poukázat na to, že závažnost disciplinárních deliktů je neporovnatelná v našem případě a v případě zástupců Slavie Praha. Verdikt disciplinární komise v tuto chvíli reflektuje tenhle ten náš názor. Co se týká případného odvolání, ještě velmi, velmi brzy určitě to probereme s vedením klubu. To znamená, v tuhle chvíli ještě nechci být definitivní. Jsme se snažili před komisí velmi důkladně rozebrat, jak celé ty situace vypadaly. Použili jsme fotografie, použili jsme kamerové záznamy. Zároveň je k tomu potřeba říct, že pro mě osobně to bylo nejhorší utkání za 15 let ve Spartě, které jsem musel absolvovat, a bylo potřeba disciplinární komisi říct, jaký byl kontext celého toho nedělního derby. Bez kaňky nevyvázli ani členové realizačních týmů obou rivalů. Miroslavu Barankovi byla pozastavena činnost na jedno utkání a má zaplatit 10 000 korun. Hůř dopadl Pavel Řehák. Ten nesmí vykonávat činnost ve dvou následujících zápasech a zaplatí 40 000 korun. Dále bylo zahájeno řízení s oběma kluby za výtržnosti fanoušků, se Sláví za porušení povinností pořadatele a s Letenskými za nesportovní chování svých fans, kam mimo jiné patřilo házení dělobuchů mimo svůj sektor. Na konkrétní tresty nebo případnou výši pokut si ale ještě počkáme. Tyto disciplinární přečiny budeme projednávat na příštím řádném zasedání disciplinární komise, které bude ve čtvrtek 5. října od 14:00. My jsme hráli to derby venku, to znamená, my příliš neovlivníme, v jakém prostředí budeme hrát následující derby, ale věřte mi, že bychom si skutečně přáli přijet na Slávy a v rámci na neustále vzrůstající kultury českého fotbalu tam odehrát zápas v diametrálně odlišné atmosféře, než jak to bylo naposledy.